protože je to opravdu spoléhání se a učení, naslouchání těch našich signálů těla a není to jenom vlastně vyřazení nějakých potravin, protože jsou v uvozovkách jako nezdraví, protože opravdu nejsou žádný potraviny nezdraví a zatím já si stojím. A říkala jsem si, jako žena bez závazků, která nemusí vařit manželovi druhý den 5 jídel do práce. No a samozřejmě základem dobrého outfitu je nesmrdět. Říkám, babi, jako mně přijde, že za chvilinku z toho začneme kvokat, jako z těch vajíček, ale vůbec si samozřejmě nestěžuji. Tak krásný den, přátelé, já vás moc vítám u nového vlogu. Máme tady úterý a já jsem dneska vstávala v 5 ráno, protože jsem vypravovala moje kluky na Slovensko, jelikož tam jeli na necelý 3 dny popřát mojí tchýni Vladíkovo mamce k narozeninám, jeli jí tam překvapit. To se moc těší a já se taky těším, protože budu mít právě necelý 3 dny. Na práci já jsem řekla, že nepojedu, protože Alexíček teď nemá vlastně jako do konce prázdnin školku, tak aspoň toho využiju. No a uvidíme, kam nás ten vlog tak nějak jako dostane. Já už mám něco v hlavě, jakmile si to ještě víc promyslím, tak vám to určitě povím. Ale vy jste si psali, víc vás tam vlastně jako napsalo, že by se vám líbilo, kdybych sdílela víc jako svých outfitů. Můžeme to zkusit, ale myslím si, že se vám to za chvilinku okouká, protože já doslova mám jako jednu malou skříň, kde mám vlastně všechno sezónní oblečení, já toho zase jako tolik nemám. Ani ne tak, že bych jako nechtěla, jako spíš, že se mi za to nechce prostě utrácet. Ale jo, proč bych vám něco jako nemohla ukázat? Dobře, jdeme na to. Kraťasy, ty, nevím odkud mám, myslím si, že je to H&M, ale už je asi neseženete, protože je mám doslova téměř 10 let. Ale co určitě seženete, je ten topík, nebo není to topík, je to normálně jako tílko, to je ze Zary, to jsem si kupovala teď nedávno a já to prostě ráda nechávám jako strašně jednoduchý. Naušnice mám Polín, to jsou vlastně jako doslova jediný, který mám. Náramek si k tomu vezmu, ten je také Polín, taky jediný, který mám. Prstýnky mám po babičce, brýle jsou Mango, moje jediný letní boty, pokud nepočítám ty, jak se jmenujou, Birkenstock, tyhle ty bačkory, tak když bych nepočítala tyhle, tak moje jediný letní boty jsou tady tyhle ty z Massima. Já jsem na tohle prostě hrozná, mně se to strašně líbí, když někdo toho má víc a tak a jako umí si to hezky kombinovat a je to takový furt zajímavý, ale já ne. Já prostě obzvlášť jako s botama. Pokud mi vlastně jako třeba můj muž jako nekoupí nějaký boty třeba jako k narozeninám nebo že mi chce udělat radost a tak dále, tak já jsem jako opravdu schopná nosit boty do té doby, než se v nich udělá díra. V ten moment to taky ještě nosím, než se mi odlepí podrážka, v ten moment to taky ještě nosím. A ve chvíli, kdy se jedna z nich jako rozpadne, tak teda usoudím, že už je jako nosit nebudu. Jako zrovna na boty jsem fakt jako příšerná. Každopádně kabelku jste ode mě už taky viděli několikrát, to je Demelier. Když bychom chtěli být úplně konkrétní, ponožky kupuju v DMku, kupuju je doslova každý měsíc, protože je prostě furt ztrácím a nemám. Já vlastně teď už bych měla každou chvíli vyrážet. Jedu na terapii, jedu na osobní terapii, takže na to se těším. No a samozřejmě základem dobrého outfitu je nesmrdět. No, můj nejoblíbenější dav, je to taková ta okurková a potom tenhle ten dav, to je super věc. Parfém, voňavku, nevím, co to je, vlastním taky jenom jednu, je to tato Gucci a Alexík mi tam nalepil svoji jmenovku, co má na oblečení. Jmenuje se to Gucci Bloom Intense, jo, takže Gucci Bloom Intense, doufám, že jsem to teď říkala do toho mikrofonu. No nic, je to součást outfitu, takže já teď vyrážím a já se potom zase určitě ozvu. Tak se těším na ten vlog. Ještě vám něco ukážu, už nemám mikrofon, po ránu je tam prostě trošku chladno, takže co jsem ulovila, já nemám vůbec jako žádný sako, kromě jednoho černého a to je fakt takový jako elegantní, spíš jako třeba na zkoušku, jo. A já jsem, prosím vás, ulovila takovýhle úžasný sako. Mně přijde, já jsem to už teda odstřihla, ale tam bude určitě nějaká jako směs lenu. V Massimo Duty ve slevách teď minulý týden teď se podržte, z 5000 na 1800, takže já mám hrozně ráda, když já se teda jako těším na outfity na podzim, jinak by léto mohlo být navždy. Jako, asi by k tomu byly ideální třeba jako hnědý kraťasy, ale to prostě nemám, takže beru tyhle a teď už fakt jedu. Odpadkový koš, ten je z rohlíku, kde jsme poctivě zpracovali všechny suroviny,
které jsme si tam i koupili. Tohle to není spolupráce, to je součást mého outfitu. Já jsem fakt zase vštěpená. Jdeme cvičit. Tak já už jsem doma, už je asi o 3 hodiny později, já už tady sedím zase u počítače, no a pracuju. A dala jsem si obídek, teď si dávám kafíčko a už nakousanou čokoládu. Půjdu se pustit do práce. Ono, tyhle ty moje vlogy prostě asi vždycky budou nějakým svým způsobem jako rutinní, protože já prostě žiju jako úplně běžný život, jako podle mě většina tady z vás prostě chodím do práce, influencerství mě neživí, takže je to prostě takový jako rutinní furt, ale teď to má samozřejmě trošku jiný režim, když je Alexík s Vláďou na Slovensku. Takže mám na všechno tak nějak jako víc času, tak se trošku loudám a courám se vším, ale vůbec mi to nevadí. Možná půjdu dneska ještě na chvilinku ven, protože potřebuju poslat balíček, ale to uvidíme, co dneska všechno ještě stihnu, ale teď jdu každopádně pracovat, potřebuju udělat e-maily, potřebuju nahrát z kamery záběry na minulý vlog, který už jste viděli, potřebuju všechny obepsat, potřebuju odpovědět klience, no mám toho docela dost a hlavně potřebuju pustit kočku, která je tady všude s náma a už na mě škrábe. Tak pojď. A už je tady. No, ten bordel za mnou, k tomu jsem se ještě nedostala. To přijde. Já si miluji namáčet tu čokoládu do kafe, takže to si jdu užít a pak jdu pokračovat. Tak, už máme okolo 6. hodiny. Já jsem odpoledne prostě jenom pracovala. A potom jsem vlastně docela prokrastinovala tentokrát, protože na mě přišla docela jako velká únava. Bylo to jako takový, jako nic moc, myslím si, že jsem byla docela unavená po té terapii, protože byla tentokrát docela dost intenzivní, takže mně přijde, že mě to tak trošku jako vyplo. Teď, co mě jako rovnou napadá, je k té prokrastinaci, že já většinou jako neříkám, že prokrastinuju, protože prostě když jako odpočívám, tak odpočívám a nevnímám to jako prokrastinaci, protože většinou je to nějaký jako vědomý odpočinek, ale když na sobě ucítím, že prokrastinuju, tak to většinou vychází jako z nějaký únavy, z nějakého jako přetížení, že jsem si toho na sebe třeba dala jako až moc a to nemusím jako nutně ten den, ale klidně jako předchozí den nebo něco takového. Já si myslím, že dneska to byl docela jako výsledek toho, že jsme fakt jako hodně brzo vstávali. Já jsem vlastně včera ještě kluky balila a tak, takže si myslím, že se to jako sešlo jedno s druhým a vlastně jsem jako podle mě hodinu jenom ležela v posteli a koukala na Instagram a cítila jsem, jak mě to jako úplně vypíná. Nechtěla jsem si dávat odpolední kávu, protože se chci dneska pořádně vyspat a věděla jsem, že je to prostě, že to tou kávu ani jako nepřibiju. Takže já, co bych tady vlastně s vámi jako chtěla sdílet, je to, že to přetěžování toho systému neustálého vlastně jako nevede k tomu, že potom v ten moment, kdy nic neděláte, že vlastně jako čerpáte síly, protože jste spíš jenom vyřízený z toho, že jste se přetížili a ta prokrastinace vlastně není ani ta práce, ani ten odpočinek, je to spíš vlastně takový to neustálý se jako posouvání do toho, co bychom my měli udělat. A někdy to my to ani jako nemůžeme ovlivnit, jo, jako lidi při zkouškovým nebo nějaký uzávěrky v práci, jako někdy prostě jako nemáme vlastně jako dost na výběr ohledně toho přetěžování systému, když bych to tak řekla. Ale já jsem dneska na výběr měla, takže jsem toho potom nechala a říkala jsem si, jako žena bez závazků, která nemusí vařit manželovi druhý den 5 jídel do práce a nemusí se starat o dítě a nemá večer ani žádný coachingy, tak já půjdu do Globusu. A budu si užívat, že si můžu jít do sekce sladkostí a koukat se tam, co bych si mohla jako vybrat balu. A koukat se, co bych si tak jako mohla vybrat dobrýho na nějaký jako mlsání a můžu si to tam v klidu projít, aniž by mi dítě furt neříkalo jako mami, můžu tohle pípnout a mami, co to je a mami, mohl bych si to dát a mami, tohle to já mám rád. Mami, a rozdělíš si se mnou a mami, tohle to bych chtěla koupit. No, takže já jsem jela prostě do Globusu. Někdo jezdí do HMK. Já jsem jela do Globusu a ukážu vám můj nákup. Vypadá úplně stejně, jako jsem před chvilinkou popsala můj stav. A to žena bez závazků na 2 dny. Takže jsem si koupila všechno, co vím, že mi doma nikdo nebude jíst. A já tím pádem nebudu muset vařit 2 jídla. Takže polníček, ten jíme všichni. Potom jsem si koupila tohleto tofu, sweet chili. Chtěla jsem si tam koupit i wakame, ale nechtěla.
To bude znít hrozně, jo. Ale mně se nechtělo mluvit s tou paní. Já jsem byla tak vyplá, že mně se nechtělo jako s nikým jako mluvit. Takže jsem si to vakami prostě dneska nevzala. Jako když to říkám nahlas. Jakože fakt to byl reálný důvod pro to, proč jsem si to vakame nevzala, že se mi nechtělo jako by o to žádat tu paní, aby mi tam nabrala jako nějaký deka. Takže nemám. No, pak tady mám žitnej chleba. A víte co? Já bych vám tohle mohla prezentovat jako pojďte se mnou podívat na můj zdravý nákup. Protože všechno, co tak jako koukám, tak to by se dalo zařadit jako fitness potraviny. Jo, až asi možná na pár věcí. Ale proč? Já jako člověk, který jí všechno bez omezování, intuitivně, tohle to je prostě nákup. To není zdravý nákup. Nemusíme tomu jako nic jako přidávat. To je nákup. Pak jsem si koupila borůvky. Nevím, co mi tohle léto je. Já jsem vždycky byla jako na maliny, na třešně, ale ty borůvky jsou tak jako jednoduchý na to, jako že tam není žádná pecka, ty maliny se hned jako ve všem jako rozňácají. Tak jako tohle léto prostě borůvky. Ani ten meloun mě tohle léto nějak neto. Potom jsem tam našla, to jsem si koupila docela po dlouhé době. Tady tenhle ten puding. Oni ho měli ve slevě a já jako občas tohle to si jako ráda dám. Potom jsem si koupila uzenýho lososa. Já jsem si včera dělala vajíčkovou pomazánku, tak to si možná dám rovnou k večeři. Tady tyhle ty kukuřičný tortily. Chtěla jsem nějakou změnu, protože mám teď nějaký normální, tak jsem si vzala prostě kukuřičný. Kefír, okurku, tuhle tu čokoládu, tu mám úplně nejradši, ta byla taky ve slevě. No, pak jsem vzala nějaký koření. Tenhle ten ketchup, ten bereme tenhle. Jako já už ho beru ze zvyku, protože my ho kupujeme kvůli Alexíkovi, že tam je prostě ten Simba. Takže ketchup a on má i nějaký jako míň cukru. To je vlastně jako jedno, protože já ke všemu, k čemu si dávám ketchup, tak si dávám i tatarku. Takže už by mě fitness komunita odsoudila za to, že to není fitness jídlo. Potom jsem jako dostala hroznou chuť na tyhle ty švestky, takže to si dám třeba do jogurtu, nebo jen tak. No a potom na dnešním losání jsem si koupila moje nejoblíbenější jojo kyselý žížalky. Ty úplně zbožňuju. Takže toť můj nákup, já to jdu všechno uklidit a ještě si potřebuju sednout k práci, protože jedna moje klientka mě potřebuje, takže tam potřebuju být pro ní. Takže to mám za chvilinku. Takže tak. Tak, krásný den. Už tady máme, co je za den? Středu. Už máme středu. Já jsem celý dopoledne nenatáčela, už máme okolo 2:45, ale pokud vás zajímá, co jsem dělala dopoledne, tak se tady můžete podívat na video, protože jsem stříhala takový mini vlog z mýho rána. Ale teď mám za sebou coachingy, mám za sebou vlastně i jednu schůzku, mám za sebou i balua, ale mám za sebou i schůzku ohledně webu, takže to jsem potřebovala jenom nějakým způsobem ujasnit, odbavit a tak dále. A teď vyrážím do kavárny, prostě klasika, jdu tam pracovat, jdu tam odpovídat na maily, jdu tam napsat jeden mail, no a jdu tam vyřešit všechno, co nemusím řešit doma, abych se trošku socializovala. A teda musím říct, že už mě to nebaví být doma sama. Jako je to doslova den a už aby byl zítřek a kluci přijeli, no, je mi tak jako smutno. Já se na to vždycky jako vždycky jako dělám, jako kdyby se to dělalo nějak často. Člověk si říká, že jak večer prostě si pustí, co chce a půjde spát, v kolik chce a nikdo ho v noci nebude kopat nebo říkat, že potřebuje napít nebo na záchod. No tak samozřejmě jsem nemohla vůbec usnout. Ráno jsem vstala ještě dřív, než Alex normálně vstává a večer jsem se kopala do zadku. Takže tak. Takže jdu jako žena bez závazků na kafíčko, možná něco dobrýho a jdu pracovat, no aspoň, že tady mám toho palua. Tak, už je večer, já mám odpracováno, ještě možná něco udělám, že není tolik hodin, ještě není ani 6. Ale potřebuju teď nějakou jako mentální pauzu. Já jsem vlastně pracovala, ten to-do list jste tady viděli. Po cestě jsem měla ještě vlastně jenom takovou jako intervenci s maminkou jedné mojí klientky, takže to jsme si tak jako půl hodiny jenom potřebovali něco předat. No a byla tady moje mamka, je strašně jako zlatá, protože ona si sem minulý týden přinesla ten gyros s rejží a já jsem to ochutnávala a řekla jsem, že je to hrozně dobrý, tak mi ho teď taky jako přinesla, takže to si jdu sníst a
Pardon, jsem na to měla hroznou chuť. Tak, já jsem trošku odpočinutá najedená. Máme za 10 minut 7. Půjdu se vykoupat a půjdu si umýt i vlasy. A napadlo mě, na vlasy se mě jako často ptáte na Instagramu. A tak mě napadlo, že bych vám mohla ukázat, co všechno aktuálně používám. Neříkám, že si to všechno máte vlastně jako koupit, ale možná jako pro inspiraci, nebo nevím, jako může se tohleto jako říkat, jako jestli vám jako přes fotku přijde, že máte podobný vlasy jako já, tak by vám to mohlo sedět. Nevím, prostě vám to ukážu. Ukážu vám i, jak si ty vlasy vlastně potom natáčím. No a to si myslím, že by mohlo být fajn, protože mám teď na to docela čas, takže takhle vypadají moje vlasy aktuálně. Jako není to nějaký strašný, ale tím, že jsem byla cvičit, tak si myslím, že už by to chtělo umýt a uvidíte, jakmile si je vyfoukáme a potom jako ten finální look zítra. Ale já upřímně ty vlasy mám nejradši ne ten den po umytí, ale ten další den, kdy to tak trošku jako spadne. Ale jako šampon používám od Welly ten Ultimate Repair a potom jako kondicionér používám tohle je Ultimate Smooth. A potom na ochranu proti teplu používám vlastně taky ten červený Ultimate Repair z té řady. Je to takovej ten spray prostě na ochranu před teplem. Jakmile ty vlasy vlastně jako tak trošku usuším, tak používám tady tohleto do konečků. Jako já mám všechno doporučený od kadeřníka, tak nějak jsme to jako, on mi to nějak jako navolil, dělám, jako kdybych já jako mu pomáhala, nepomáhám mu. Ale tohleto je vlastně na to, aby se mi nelámaly konečky. Potom občas používám ještě jako masky a to používám nejčastěji taky tu červenou. Takže tak, jdu se vykoupat, toho vidět potřebujete a já se potom zase ozvu. Tak, já jsem teď chvíli nic nedělala a ty vlasy už mi trošičku proschly, ale samozřejmě si je vyfoukám a já si je foukám vždycky úplně do sucha. Někdo vlastně na tu metodu, kterou si já vlastně točím ty vlasy, říká, že mají ty vlasy zůstat nějak na, nevím, jako 90% suchý, 10% mokrý, ale mě to nevyhovuje. Mě ráno vlastně cítím, že jsou ty vlasy furt vlhký a proto mi to potom nedrží. Takže já si to vždycky foukám úplně. Použiju teda teď tenhle ten krém, když ty vlasy mám, mě už to nemluví, když ty vlasy mám takhle jako polosuchý, jenom takhle jako do konečku. A teď, co je vlastně podle mě úplně stěžejní část mý vlasové rutiny, je vlastně ten spray. Já už tady mám jenom trošku, takže hned potom asi možná už dneska budu potřebovat ten novej. Je to od značky Maria Nilla a je to Volume Spray. Tady tenhle. A ten vlastně udělá úplně krásný objem a potom já vám to ještě ukážu určitě ráno, ale kdybych na to zapomněla to říct. Od stejné značky používám texture spray a to potom ráno vám ukážu, jaký ten efekt to udělá. Takže to vám potom ukážu ráno. Ale teď si tam jdeme dát tady tenhle. Vy mě teď nevidíte, ale to se vždycky jako vohnu do předklonu a tak nějak to tam jako nastříkám. A jdeme si to vyfoukat. Na foukání já používala bych jenom Dyson, ale já jsem tenkrát v Emirátech, když jsme byli na dovolený, asi nechala na hotelu ten nástavec, který má nahradit normální fén, takže to střídám, prostě si nejdřív začnu foukat vlasy tímhletím a jakmile už je to docela suchý, tak používám Dyson jenom jako dorovna. Já vlasy přirozeně sama od sebe mám rovný, to i jako vidíte, ale jakože úplně rovný. Samozřejmě jako typická holka si je samozřejmě každý večer vlním, že jo. Takže já to vlastně potom dofoukám jenom tímhletím, nepoužívám žádný žehličky a tak. Jdu to vyfoukat a pak uvidíte. Když to mám v tomhle stádiu, tak už si vlastně beru ten Dyson. To je vždycky fuška. Abych se přiznala, já si vlasy meju maximálně 2krát do týdne, protože já jako se nějak jako extra nepotím a ani si nemyslím, že je to jako potřeba, abych si já je myla častěji, protože mě se zase tolik nemastěj. Nebo tak jako mastěj, ale prostě si je myju tak 2krát do týdne. Tak, vlasy jsou vysušený. Já to úplně miluju, když jsou umytý. Jdeme je natočit. I když jako já poslední dny mám náladu. Ne, zítra budu naštvaná, že jsem to neudělala. Další krok, který používám, je zase vlastně od Welly tohleto tužidlo. Taky už mi dochází. A já se fakt jako nebojím tam dát toho víc. No, teď jsem to asi trošku jako přehnala, ale já mám fakt jako hodně vlasů, takže
Ono něco spadne i na zem. Ale vlastně já tu rutinu, jakože s tím tužidlem a potom další dny tam dávám i třeba nějaký olejíček, tak dělám. To tužidlo nepoužívám každý večer, to používám třeba jednou za 2 dny, protože mi nepřijde, že by to bylo jako potřeba každý večer. A vlastně si to potom, každý večer si to prostě natáčím, nedělám to jenom na umytý vlasy. Jako olejíček nejčastěji používám, zase je to prostě od Vely. Jo, já Velu fakt používám už přes 6 let, podle mě, nebo od té doby, co jsem u svýho kadeřníka, že jo. Mám tady i tohleto mini balení a měla jsem od nich i to super s omega 3 z té červené řady. Takže to je taky perfektní. A teď budete koukat. Kdo mě sleduje na Instagramu, tak už koukal. Já na to používám tady tohleto udělátko. Když jsme byli na dovolený, tak jsem si to zapomněla a funguje to úplně úžasně například i na pásku od županu. A teď, teď budu vypadat strašně komicky, jo. Ale já si tohleto vždycky dám do pusy, protože mi to pomáhá s tím utahováním, abych jednu stranu neměla tady a druhou tady. Takže jenom se koukejte a učte. Jedna strana hotová. Akorát mi přijde, že ještě tam dáme radši jednu gumičku. A teď úplně to stejné uděláme na druhý, to už na vás můžu povídat. A základ je to brát vždycky takhle jako od hlavy a směřovat to jako směrem nahoru. Vidíte, fakt jako to takhle tam utáhnou. No, cítím, že ty vlasy jsou ještě takový jako vlhký trošku, ale už se mi to nechce dosušovat. Tak uvidíme ráno. Tak. Nasadím si brejle a jdu spát. Toť takhle to vypadá a ráno si ukážeme výsledný produkt. Dobré ráno, sice už není úplně ráno, je po 9:30, ale já jsem se dneska úplně krásně vyspala, nedávala jsem si budík a stávala jsem okolo 8, což bylo úplně úžasný. A od té doby jsem jenom tady doma uklízela, připravovala věci na to, až se kluci vrátí a už jsem něco málo udělala i do práce. A teď jsem se dala dohromady a řekla jsem si, že pojďme sundat ty natáčky, abyste viděli ten výsledek první den. Já, jak jsem to včera říkala, tak já mám úplně nejradši vlastně to, jak to bude vypadat zítra. A vlastně tohle je jako jediná technika, kde mě ty vlasy jako fakt vydržej téměř celý den. Samozřejmě ne takhle, to ani jako není cíl. Obzvlášť takhle v tom teplu je to úplně jako nejlepší. Cítím, že jsou ještě trošku vlhký. Mohla jsem to včera ještě trošku profouknout, ale teď důležitá část, uděláme šejky. Aktuálně to vypadá takhle. Vypadám jako Ludvík 14. Ale první věc, zase se vohnu, zalakuju. A teď koukejte, jak to jako vypadá jako takhle. A teď tam dáme ten sprej, o kterém jsem vám mluvila včera. Možná to vidím jenom já a možná to nepůjde tak jako vidět na té kameře. Ale to udělá takovou parádu. Oni ty vlasy jsou potom prostě takový jako lesklý. Ono jako doslova se to jmenuje jako texture spray, takže si myslím, že to přesně jako dodá i takový lesk a tak dále, tu texturu toho, takže jako ono to fakt není možná vidět na té kameře. Takhle vypadám, ale to jako opravdu není cíl. Ono to za chvilinku splihne, ale já, co taky hodně jako často vidím, když tyhle ty jako tutoriály nebo přípravu vlastně tohohle účesu lidé dělají, nebo ženy dělají, je to, že oni to jako začnou česat. Pak to vypadá jak ovce, takže já to nečešu. Já to fakt jako nechám takhle žít životem, je mi to úplně jedno, když s tím někam takhle jdu, ono fakt to do půl hodinky trošku splaskne, to sami uvidíte, ale třeba ten další den, nebo když už je to trošku takový jetý, tak právě používám jako nějaký olejček do konců, kdy to jako cíleně rozčesávám, protože už právě potřebuji, aby ty vlny zase byly takový jako přirozený a tak dále. Takže mi přišlo fajn vám ukázat tutoriál, nevím, jak to bude teda vypadat takhle ze zadu, ale no. Teď moje vlasy a mě napadlo, že bych vám ukázala, co jsem vymyslela. Přesuňme se do kuchyně, ať nejsme furt v koupelně, že jo. A vlastně jedna z mých známých, já bych asi fakt jako neříkala, že je to nějaká jako kamarádka. Je to prostě člověk, se kterým jsem vlastně dřív i spolupracovala, pomáhala nám vlastně s textama, k programům, k webu a tak dále. A je to vlastně, já jako neříkám záměrně jméno, protože nevím, jestli jako bude chtít být, jako jestli bych chtěla být takhle veřejně jmenovaná, ale je to normálně slečna, která jako tak
taky, nebo žena, která působí na sociálních sítích. Prostě jsme tak nějak jako v kontaktu, nekontaktu, takovým tom Instagramu, jestli víte. Nedávno jsme se zrovna jako potkali a ona vlastně nedávno, asi před měsícem porodila miminko druhý. A já ji vlastně jako strašně obdivuju za to, jak ona jako autenticky sdílí tu celou cestu. A to je právě jako rozdíl. Já bych jako neřekla bez filtru. Já si myslím, že ona to sdílí fakt jako tak lidsky, opravdově, hezky, ale ne nějak ani jako lítostivě. Nevím, jak bych to jako popsala. Sdílí tam průběh toho 6 nedělí a vlastně sdílila ten její příběh s prvním miminkem po jeho narození i jako před lety a mně se to vždycky nějakým způsobem jako dotýkalo. Samozřejmě i z toho důvodu, že já jsem máma a já teda vlastně nemám nějaký negativní zkušenosti ze začátku, ale podle mě u mě to udělali jako strašně moje hormony, protože já jsem fakt nějak jako velký problémy na začátku, ale prostě jsem nějak, fakt ty hormony moje mě tak jako hrozně podržely. Pojďme si o tom tady popovídat. Já jsem vlastně já jsem se lodila k porodu a měla jsem vlastně téměř 14 dní po termínu a já jsem byla vlastně jako přihlášená na Bulovku a my jsme tam potom, koho to nezajímá, tak to můžete přeskočit. A my jsme vlastně od 1. října, já jsem rodila 31. protože jsem měla mít termín vlastně okolo 15. 16. tak my jsme od 1. října se v uvozovkách přestěhovali na hotel do Prahy, aby jsme to potom měli jako kousek. Byli jsme tam prostě fakt jako na hotelu v největší covidové pandemii a já jsem vlastně jako hodně přenášela, no a potom jsem teda jako rodila, jeli jsme na tu Bulovku a oni mi tam řekli, já už jsem jako měla kontrakce po 5 minutách. Já jsem fakt jako doslova celý den čekala, protože my jsme říkali jenom jediný den, kdy jako nechceme rodit, je 31. protože můj muž ten den jakoby poprvé učil nebo jakoby školil na vysoké škole. Bylo to prostě jako to období velký. Takže jsem říkala, hlavně ne ten den. No a já už jsem samozřejmě jako od rána jako cítila, že to na mě jako jde. No takže já jsem čekala asi do 8:30 večer, než on za mnou přijel. A já mu říkám, prosím tě, já už mám jako kontrakt jako po 5 minutách, já jsem tě nechtěla stresovat. No takže my jsme ještě nějakou chvíli jsme jako čekali, jeli jsme do té porodnice a tam mi jako řekli, že mě jako nevezmou, že mají stop stav. A já jsem tady jako registrovaná, i jsem tam chodila do takový té poradny, že jo, a tak dále. No takže prostě řekli, že mě nevezmou, jako všechny další jako porodnice mě taky jako nevzali, nebo já už to moc nepamatuju, ještě jsme někam volali. A potom teda, kam jsme jeli, aby jsme jako nemuseli jezdit tu hodinu a něco do Prahy z Ústí, tak jsme jeli do Rakovníka. No já si pamatuju, že to bylo úplně jako šílený, no to je ale jedno. A vlastně mě tam zjistil, že mám covid, takže já prostě v těch nejhorších kontrakcích jsem 3 hodiny seděla na ambulanci, než se uvolní nějaký jako na takový ty hrozný nemocniční židli. Bylo to prostě strašný. Všichni ze mě byli vystresovaní, že mám prostě jako covid. Nemohla mi tam jít dula, takže já úplně jako vyřízená. Rodila jsem vlastně jako celý den, až ten další den večer jsem vlastně jako porodila a bylo to jako náročný prostě, jo, jako mě nešlo na začátku kojit, měla jsem prostě úplně jako šílený jako problémy s tím kojením. Ne jako, že mě by nešlo kojit, ale nespojovali jsme se jako dobře, takže bolesti šílený, to trvalo třeba 3 měsíce. Alexík do půl roku spal jenom vlastně jako v posteli, takže jsem musela u něj jako já bejt, takže pro mě jako v 6 večer prostě jsme šli jako spát, protože jakmile já jsem se zvedla, on se zbudil. Trávila jsem prostě první měsíc jako na gauči, protože on byl furt u mě, protože ty miminka jako spinkají, že jo. Takže ten začátek fakt jako byl taky jako hrozně krušnej, ale mě tak jako zachraňovaly ty hormony, že já na to stejně vzpomínám, že to bylo úplně to nejkrásnější období jako na světě a nemůžu se prostě dočkat, až budu jako těhotná znovu, protože to bylo prostě nádherný, jo, ale vlastně my už jsme od začátku úplně odstranili postýlku a do dneška Alexík spí prostě jako se mnou. Jediný, kdy on spinkal, což jako si myslím, že mě taky hodně drželo, že on jako hodně spal a on vlastně ještě do dneška jako spí, je schopný jako po obědě spát třeba 3 hodiny. Už se teda teď jsme v období, kde se to jako mění, ale jako rád spí. Takhle, nebo minimálně přes den rád spí. No, ale jako ta pointa je taková, že mě strašně jako zachránily ty hormony. Já jsem prostě na něj koukala a říkám, to je to nejkrásnější stvoření na této planetě. Já jsem prostě úplně bohyně, že jsem něco takového dokázala. Jako já jsem si přišla i v tom těhotenství. Já jsem si v těhotenství přišla jak úplně největší bohyně. Jako já jsem si to je fakt jako, já jsem se na sebe koukala i v tom 9. měsíci, jo. A říkala jsem si, ježiš, jak já prostě můžu být tak nádherná. Jakože
Jakože fakt, jako to bylo něco tak neuvěřitelného. Jako prostě to bylo velmi mě ty moje hormony podržely. No, ale to není ten příběh. Tato vlastně je paní, žena, vlastně tohleto sdílí trošku jako by z té druhé strany, ale prostě jako hrozně hezky a já vždycky, když se jako narodí nějaký miminko, tak já mám tu potřebu jako první jako strašně validovat a uctívat, až když to takhle řeknu, tu ženu. Vždycky první jako hrozně jako chválím tu moji kamarádku, ty moje známí, že ježiš, ty si to zvládla, prostě podívej se, co ty si jako dokázala, co to tvoje tělo a ta psychika prostě, to je prostě tvoje práce. Jo, že se vždycky snažím prostě první jako jít za tou ženou a pak až se podívat jako třeba na to miminko. Zajímá mě samozřejmě obojí, ale mě upřímně vždycky prostě nejvíc jako zajímá ten člověk, se kterým jako já jsem v kontaktu, byla jako první. Ale my fakt jako nejsme v kontaktu, ona to podle mě jako vůbec nebude čekat, ale já prostě jsem tak hrozně jako prožívala s ní to její první miminko, že jsem se prostě rozhodla teď k tomu druhému jí poslat takovýhle balíček. Je to balíček úplných jako drobností, aby jí to třeba udělalo jenom radost, jo. To je jako jediná moje, jo. A je to, já vám to tady takhle ukážu. Vlastně jsem tam dala úplně všechny možné věci, já to teda teď znova vyndám. Dala jsem tam tady tyhle polštářky na oči, tohle to je zrovna, myslím, pro miminko, něco jako do koupele, nebo může to být pro to starší miminko. Potom jsem jí tam dala tenhle mám i já doma, levandulový sprej. Já to úplně zbožňuji si večer dávat. Tady jsem vlastně pro to její první miminko dala takovýhle dobrůdky, to má náš Alexík taky moc rád. Srdíčka do koupele. Tady taky, to je u nás velmi oblíbený, takže pro starší barvičku do koupele, tohleto sundám. Já když jsem kojila, tak já jsem hrozně trpěla na jako dehydrataci, na to, že jsem měla hrozně jako popraskaný rty. Takže dávám jí tam i jako jelení lůj, protože ona na Instagramu, my fakt jako nejsme v kontaktu, já jako nevím, ale ona na Instagramu vlastně jako sdílela, že jako tentokrát kojení dává šanci, takže tohle vzala jsem i pro starší, aby měla taky. A potom jsem tam vlastně našla takovouhle nějakou korejskou masku. No, takže jsem si vyžádala, našla jsem si jako správná žena jejího manžela na Instagramu a napsala jsem mu, jestli by mi mohl prosím dát jako jejich adresu, abych to tam mohla poslat a chtěla bych to tam poslat teda dneska. Je to fakt jako taková drobnostka. No a pak jsem si tam koupila ještě takovejhle jako psaníčko a to teď jdu se smolit, něco jí tam napíšu, už mám tamhle připravenou krabici a asi bych jí to chtěla dneska odeslat. Tak mě se trošku změnily plány, protože mi psala klientka, že nestíhá konzultaci dneska od 11:30. Takže jsem využila toho, že jsem měla ještě docela dost času a sjela jsem jenom do města koupit Alexíkovi balónek na příjezd, protože mi můj Vládík psal, že se mu stejská, což mě se taky stejská, vím, jsem jako hrozná plačka, že už to tady říkám po několikátý. Ale tak jsem mu koupila balónek, aby měl radost a slíbila jsem klukům, že udělám nějakou broskvovou buchtu, protože muž přinesl od pacientky spoustu broskví. Myslím si, že to jsou broskve. Udělám nějakou klasickou hrníčkovou buchtu s drobenkou a dám tam ty broskve. Teď mám ještě chvilinku času, jdu si udělat něco k jídlu a pak mám vlastně coachingy. Takže práce jako na kostele, ale vlastně mě docela překvapuje, že na ten týden toho jako tolik nemám, což mi vůbec nevadí, ale bylo by lepší, kdybych na tu spoustu času, co mám, nebyla sama. Jdu si udělat oběd. Já vím, že jsem se vám tady jako kasala, jak si budu vařit úplně všechno možný, když tu kluci nejsou. No tak jako realita je taková, že každý den jim k obědu chleba s tou vajíčkovkou, která mi došla, ale ještě tam mám toho lososa, tak to musím sníst. Na večeři si dělám tortilu a nebo mi máma přinesla ten gyros, takže jdu si udělat zase ten chleba, protože zase tolik času nemám. Přátelé, už je později odpoledne, já už jsem se vykoupala, už jsem v pyžamu, já jsem odpoledne už jenom pracovala, měla coachingy, konzultace, dělala jsem vlastně, nebo kontrolovala jsem plán, který zítra posílám a upekla jsem koláč. Já teda jako, už jsem to tady myslím říkala, já jako nejsem dobrá jako na pečení, jakože já si myslím, že kdybych to trénovala, tak to bude jako asi jako fajn, ale mě to jako nikdo moc nikdy jako nenaučil, takže jsem takový jako samouk. Já jsem vždycky, co jsem jako dělávala, je to, že babička
babička mi dovolila. A teď mi řekněte, jestli jste to, napište mi to schválně do komentářů, jestli jste to dělali taky. Já když jsem byla malá, tak babička mi dovolila vlastně jako všechny možný jako ingredience míchat a vařili jsme z toho prostě takový jako bláto, já jsem míchala mouku, vločky, vodu, prostě úplně jako fuj, ale jako, že bych jako uměla úplně píct, ne. Vařit, to si myslím, že jako jo, ale pečení nic moc, ale, takže proč jsem potřebovala tady udělat takovou menší obhajobu na začátek? Je to, že já jsem prostě upekla broskvový koláč, podle mě pro celý Ústí. Takže pokud byste se někdo chtěl stavit, tak já mám jako koláč, vidíte to? A ono to je ještě k tomu strašně jako tlustý. Takže když jsem si to googlila, tak jsem jako viděla, jako jak ty drobeňkový koláče vypadají, tak mně přijde, že já mám jako broskvový koláč a na to mám ještě jako samostatný koláč. To drobeňkový by podle mě jako vystačilo na samotný koláč. Takhle to teda vypadá a já jsem to tady už trošku zakamuflovala, protože jsem to samozřejmě chtěla ochutnat. Je to úplně klasický, jsem si našla na toprecepty.cz jako hrníčkový koláč. No ale, tak to jsem borec. To jsem fakt borec. Dobrý. Je to dobrý, teď je v tom díra, ale je to dobrý. To se sní, to je jasný, že se to sní. A už čekám na kluky, už aby přijeli a tak. Asi se ozvu až zítra. Tak krásný den, máme tady pátek. Já se teď vlastně nacházím u depozitáře vlastně naší ústecké knihovny, protože mě oslovila Žovka, to je slečna, která vede úžasné lekce jógy i na zajímavých místech a tak dále, jak v Ústí, tak v Praze, že bychom spolu mohli vymyslet nějakou akci pro ženy s přesahem, s jógou, s brančem z mojí oblíbené kavárny. Tam vždycky, když vlastně vidíte záběry z kavárny nebo nějaký dobroty z kavárny, tak jsem většinou v Coffee Upu. Vlastně to nějak jako takhle propojit v září, mít tam vlastně nějaké moje povídání a vlastně zacvičit si s ní jógu, ona je fakt jako strašně šikovná, takže se tam jdeme podívat, jdeme to nějak vymyslet, i termínově a tak dále a já vám o tom určitě řeknu víc. Tak máme tady pátek večer. Já jsem si tady sedla na schody, protože mám Alexíka v obýváku a hraje si. A já jsem vám ještě nic neřekla k té akci, ale ještě nejdřív než to, tak já jsem dneska vůbec nezvládala do ruky brát kameru, protože jsem se jenom ráno byla podívat na ty prostory, které jsou úplně nádherný. Potom už jsem jela jenom pro Alexíka, strávili jsme vlastně den na hřišti, na zmrzlině, doma. Já jsem se pomalu teď pustila do vybalování všeho možného. Teď už nás čeká jenom klasika, rutina, koupačka a tak a plánujeme možná zítra jet na chalupu, že tam budeme do neděle, protože nemá být jako úplně nádherný počasí, ale zároveň dopoledne má pršet a pak má být, jako má se trošku ochladit, takže nechce se mi vlastně jako spolíhat jenom na počasí a naše oblíbená hrnička tady je zavřená, tak aby jsme jako nebyli zase zavřený jenom takhle doma, tak bychom jeli na tu chalupu a možná tam i přespíme. No, takže toť plán, ale k té akci, kdybyste chtěli se zúčastnit, tak vlastně já to budu mít se Žovkou, která vlastně dělá úplně krásný jógy, možná ji budete znát, jak se jmenuje, příjmením, jako vím, že to je, já jsem na tohle hrozná. Picková, doufám, že to neříkám úplně blbě. Ale já ji právě tady znám už rok, protože jsem byla loni tady na její venkovní józe v Ústí a ona právě spíš funguje jako v Praze i jako dělá jógy pro Next Move a tak dále. A právě mě oslovila, jestli bychom nemohli udělat nějakou společnou akci i tady v Ústí a postupně vlastně se takhle i nějak dál jako zčuchnout na tyhle ty krásné eventy. A já jsem mi řekla, jako vlastně proč ne, a my bychom to chtěli spojit i vlastně s mojí právě to oblíbenou kavárnou, že by nám mohli udělat nějaký brančík a vlastně dneska jsme si na to byli sednout i v kavárně, že bychom domluvili i nějaký partnery, abyste měli nějaký dárečky. Bude to podle mě za docela jako dost symbolickou cenu na to, že to je jako dá se říct jako půldenní, 3/4 denní akce. Myslím si, že to bude stát okolo 590 korun, ale já vám určitě, jak budu mít víc informací, dám vědět a určitě sledujte Instagram. Já tam budu mít vlastně přednášku, ráda bych to pojala přesně jako intuitivní stravování v praxi, jak začít a jak se přesně jako naladit na ten svůj režim a nejenom následovat jako další plán. Dejte mi tady vědět, co by vás ode mě jako nejvíc zajímalo právě jako tohleto přednáškový téma, protože mně přijde, že já mluvím furt jako o všem, že o stravovací gramotnost byla, ženský zdraví bylo. Vlastně mě zajímá ta zpětná vazba i od vás, co by vás bavilo. A to jako nejenom na té přednášce, ale vlastně jako celkově, jako jaký témata bych tady mohla otevírat. Já se jdu věnovat zase Šmudlovi a ozvu se.
Tak já vás moc zdravím z chalupy. Máme za sebou úplně úžasný nepík. Bylo to přesně něco, v co jsem jako hrozně doufala, že se jako dneska stane, protože já jsem to tady nějak jako zmiňovala, nám už se teď trošku jako mění spánková rutina, že prostě jsme přes 2 hodiny spali a bylo to úplně úžasný. Po obídku, který jsem nemusela vařit já, tady na tom krásném čerstvém vzduchu, takže už ráno, když jsme sem jeli, tak jsem si v autě říkala, ježišmarja, kež by Alexík jako dneska chtěl spát, protože já chci spát. Takže to se povedlo. No a teď už máme odpoledne a půjdeme asi někam na vzduch, tak vám ukážu nějaký záběr, jak to tady máme. Prostě úplně nádherný. A já to tady mám strašně ráda, protože já jsem tady jako doslova vyrostla a moje druhá část rodiny byly odtud asi jako 5 minut, jo, můj taťka a celá jeho jako familie, takže mě to sem obzvlášť jako teď v dospělosti hrozně táhne a vrací. Ono to bude asi i těma prioritama, že jo, že prostě chci být s malým jako na zahradě, kde má vlastně celý hřiště, jo. Takže jsem ráda, že jsme tady. Dojídám tady rybí prsty po Alexovi z oběda. Fakt máma, ty vole. Tak, jako správnej chalupář přímo z lahve. Tak já jsem se teď vydala jenom na krátkou procházku, protože chci využít toho, že si Alexík krásně hraje a nepotřebuje mě samozřejmě. Tam není sám, ale měla jsem potom nepíku. A nechci říkat, že hrozně moc energie, ale zafungovalo to určitě líp než odpolední kafe, tak jsem se šla tady podívat na koníky. Já tu trasu úplně miluju, protože taky úplně nostalgie. Jsem tady dřív chodila, nejdřív s babičkou a potom jsem tady chodila se všema svýma klukama, který jsem si tak jako kromě mýho muže, to byly takový 2 nebo teď nevím, jednoho jsem si sem vozila, a to mi bylo 15. Takže jsem sem potom vozila svoje nápadníky a potom jsem samozřejmě přivezla mýho muže a ten tu už zůstal. A potom Alexíka v kočárku. Tak mám tu trasu tak spojenou se vzpomínkama. Nevím, jestli teď můžu říct, že jí mám ráda, kdyby se na to koukal můj muž. Ale napadlo mě, že bych vám mohla přečíst tady ještě jeden dotaz, který se vyskytnul pod jedním z mých videí, a to bylo na téma rozdíl mezi intuitivním stravováním a vědomým stravováním. To mi přijde vlastně jako fajn probrat. Jenom si to v klidu přečtu znovu, protože tam byly nějaké věci, se kterými vlastně úplně nesouhlasím, které tam vlastně jako zazněly jako nějaká fakta, a přijde mi fajn to tady vlastně docela jako vyvrátit. Ono to je docela komplexní a asi do toho budu potřebovat koukat na telefonu a bohužel mám jenom 2 ruce, tak se k tomu dostaneme, až si sednu třeba na zahradu a určitě vám na to odpovím. Tak, já už jsem zpátky na chatě a slíbila jsem vám, že se podíváme na ten dotaz, protože mně přijde vlastně hrozně skvělý, že se na tohle někdo ptá, protože si myslím, že díky tomu můžeme vyvrátit i pár mýtů o intuitivním stravování. Já bych teď tady ten komentář přečetla, nebo asi ho číst nebudu úplně celý, protože je fakt dlouhej, ale pojďme si to hodit do umělé inteligence, aby ten dotaz zkrátila, abych z toho vypíchla jenom to nejhlavnější, protože je fakt dlouhý a vím, že ani vy ho asi jako nebudete číst v plném znění. Ale samozřejmě já jsem ho celý přečetla, jo, jenom ho teď nechci číst jako úplně celý znova. A na tohle je úplně perfektní to AI. Vlastně paní se ptá na to, jestli bych mohla rozebrat právě rozdíl mezi intuitivním a vědomým stravování. A ona to tam vlastně popisovala jako tak, že intuitivní stravování podle ní znamená, že člověk jí cokoliv, na co má chuť, bez pravidel, bez nějakého vlastně s důrazem na nějaký jako pudový reakce a s nerespektem toho, co je vlastně pro to tělo kvalitní a dobrý dlouhodobě. Myslí si, že v intuitivním stravování chybí rozlišování mezi zdravým a nezdravým jídlem a právě si myslí, že může vést k přejídání nebo k tomu, že tělo bude chtít hlavně sacharidy a tuky, kde naopak vnímá, že vědomí stravování vnímá jako lepší a klade důraz na kvalitu, vědomý výběr a právě potlačení jako nějaký té pudovosti a větší jako respekt na to, že to jídlo je vlastně zkrátka nějaký jako palivo pro to tělo
aby bylo jako dlouhodobě zdraví. Tak to jako vnímám, že to paní myslí a proto se vlastně víc přiklání k tomu vědomímu stravování. A tady je vlastně jako potřeba říct, proč já s tímhletím komentářem vlastně jako vůbec nesouhlasím, je to, že intuitivní a vědomí stravování se přeci absolutně jako nevylučuje. A jakmile člověk opravdu jako zná intuitivní stravování a zajímá se o něj, já bych ani jako neřekla do hloubky, možná si jako minimálně přečte těch 10 principů, tak doslova vlastně v těch principech je honor your health, vlastně což přeložíme jako že ctíme to naše zdraví a je tam i takový jako podtržítko gentle nutrition. Jemná výživa bych to jako přeložila do češtiny, proto je to až součást toho 10. principu, že jakmile my si vyléčíme vztah k tomu jídlu, ty pravidla, restrikce, jakmile přestaneme jídlo vnímat jako dobrý a špatný, tak vlastně my se můžeme zajímat o tu kvalitu těch potravin, ale jakmile bychom my až obsesivně se zajímali čistě jenom o to, jako jestli máme biopotraviny nebo jestli do svého těla náhodou nedáme nějaký jako přidaný cukr, tak je to spíš jako cesta k poruchám příjmu potravy, než k tomu, že vlastně jako ctíme právě to dlouhodobý zdraví. Takže proto já s tím komentářem nesouhlasím, protože vědomí jedení a intuitivní stravování je vlastně jako strašně propojený, nebo spíš vědomí stravování je v tom intuitivním stravování. Tam byl vlastně i argument na tu pudovost, nebo na to, že vlastně na intuitivním stravování člověk absolutně jako neřeší, co jí a jí prostě to, na co má chuť. A to přeci taky není pravda, protože součást intuitivního stravování je princip práce s emocema. A já tady na tomhle kanále o tom hodně mluvím, takže je tam vlastně součást to, že my rozlišujeme přesně, kdy máme hlad, kdy jsme sytý. A naopak tam vlastně zazněla věta něco, že je to úplný odstranění pravidel, s čímž určitě souhlasím. Je to odstranění té rigidity a rozdělování potravin, ale to vlastně jako neznamená, že z toho mizí nějaká zodpovědnost. Jo, naopak, intuitivní stravování je podle mě vlastně jako strašně náročný se ho učit. A taky jsem o tom tady jako nespočetkrát mluvila, protože je to opravdu spoléhání se a učení, naslouchání těch našich signálů těla a není to jenom vlastně vyřazení nějakých potravin, protože jsou v uvozovkách jako nezdraví, protože opravdu nejsou žádný potraviny nezdraví a zatím já si stojím. Určitě to není jako potlačení pudovostí, jakmile pracujeme i s těma emocema a jakmile pracujeme právě s tím gentle nutrition, což vlastně je ta stravovací gramotnost, kde my si vybíráme, teď vy tady u mě jako nějaký jídla vidíte, teď vy vidíte, že já jako od rána do večera nejím McDonald nebo nevím, koblihy. Je to právě ctění toho zdraví, ale zároveň je to vědomí toho, že to zdraví se neopírá jenom o nějakou naší jako fyzickou stavbu, ale i o tu naší psychickou stabilitu. Takže proto já s tím komentářem nesouhlasím. Já si myslím, že já jsem vědomý jedlík, protože jim intuitivně a to právě znamená to, že vědomí jedení, když bychom vlastně šli jako úplně do nějakého pojmenovávání, tak to je koncept, kdy my opravdu jako se soustředíme u toho jídla, že sedíme bez nějakých jako různých, jak se to řekne česky, rozptylovačů a že opravdu jako vnímáme to, že jíme a tím pádem se mnohem lépe naciťujeme na to, kdy jsme sytí. Přesně nekoukáme u toho na televizi, nekoukáme u toho do počítače, nekoukáme u toho do telefonu, neděláme není tam nějaký přes přílišný multitasking, ale zároveň já vím, že já kdybych tohleto po sobě chtěla u každého jídla, tak se z toho asi picnu. A rozhodně všechny moje jídla zdaleka jako nejsou takový, že jako sedím u stolu a jenom jim, prostě nejsou. Jo, mám malý dítě a často vlastně třeba moje obědy nebo snídaně, tak snídám vlastně jako zaběhu s Alexíkem, než přesně nás čeká nějaký program nebo jdeme do školky a obědvám většinou mezi prací. Jo, takže většinou u toho koukám do toho počítače, ale přesně ten rozhled k tomu mému zdraví je natolik komplexní, že já si potom myslím na to, že chci si sníst svačinu v klidu, večeři v klidu, snažím se tam najít vlastně nějakou tu pauzu, což jako prostředek k té pauze může být ta svačina, kdy jsem v klidu, aby se mi dobře trávilo a tak dále. Ale zkrátka si nemyslím, že se vlastně tyhle dva koncepty nějak jako vylučujou a trošku mi to zní popis intuitivního stravování vlastně podle paní, že si prostě jako jenom dovolíme jíst všechno a svádíme to na to, že jíme jako intuitivně a vlastně jako jenom něco nechceme řešit, tak jíme intuitivně. Ne, intuitivní stravování je opravdu řešení a je to komplexní řešení a vyžaduje fakt jako strašně práce. A hrozně doporučuji, pokud někdo má podobný názor, aby to prosím nevydával jako nějakou obecnou pravdu, protože si myslím, že to může jako dost lidem ublížit, jo, a může je to naopak vzdálit od toho vlastně začít si řešit ten vztah k jídlu. Evidentně, protože si nepřečetl ani těch 10 principů. Takže to jsem tady na tohle chtěla odpovědět, ale ten dotaz je fakt super, protože si myslím, že díky tomu jsme tady tohleto téma mohli otevřít a zase třeba tím někoho obohatit, bych takhle řekla. Takže
Takže tak. Já jsem vám chtěla dát ještě tip na úplně boží tričko. Kupovala jsem ho v týdnu v H&M-ku. Je úplně z takového jako... Není to úplně jako tréninkový materiál, ale do těchhle veder jako je úplně perfektní a stálo asi jako necelý 400. Přijde mi jako na to, jaký je, tak je úplně jako perfektní. Nevím, jestli je to takový, no prostě je to obyčejný černý tričko, já jsem si ho vzala ještě v šedivý, takže to jsem vám chtěla dát jenom tip, abyste si tam když tak naběhli, je to v té sportovní sekci. Tak, jdu si udělat něco k večeři, ale je tady čerstvý chleba a je tu patka, takže si jdu dát nejdřív to. A pak vymyslím, co ulovím v lednici, ale jsou tady rohlíky a chleba, takže na něco takového to tady prostě vidím. Je tu paštika, tak tu si asi dám. To je nějaká oranžová. Je to paštika? Nevím, jestli se mi chce špinit nádobí, že si udělám vajíčka. Nevím. Nejdřív s ním tohle. To nechutná jako paštika. Ale co jiného by to bylo? No jo, já to zavřu. Já to nejdřív vymyslím, co si dám. A pak se ozvu. No to je nádhera, panečku. Za 5 minut hotový. 2 vajíčka, čerstvý rohlík, úplně s ideální konzistencí másla, šunka, zelenina. A krásně tady na nás svítí. Neexistuje nic lepšího než čerstvý rohlík s máslem. Tak asi není čerstvý, ale je furt dobrý. Máme tady neděli, 10 dopoledne, my jsme se rozhodli, že teď pojedeme za babičkou a mým tátou. A Ali, myslíš si, že babička bude mít palačinky? Jo, já si to taky myslím, klasika. Tak jdeme to zkontrolovat? Jo. Tak jdeme, tak můžeme ven. Tak dobré ráno, máme tady pondělí, my jsme včerejšek strávili opět jenom vlastně u rodiny. A byli jsme u babičky, tak potvrzeno, babička měla palačinky, měla i kachnu, takže jsme si včerejšek užili v obklopení rodiny, která se o nás hezky starala. A dostala jsem zase domácí vajíčka. Babička se vždycky ptá, jestli mi vystačí 20 vajíček na týden. Říkám, babi, jako mně přijde, že za chvilinku z toho začneme kvokat, jako z těch vajíček, ale vůbec si samozřejmě nestěžuju. Já jsem si dneska trošku přivstala, teď je 7:10, protože si jdu zacvičit, jelikož mě dneska čeká docela dost náročný pracovní den. Mám hodně coachingů, mám hodně vlastně jako práce, vyřizování, zařizování. Já dneska budu po zbytek dne, doslova jako celý den sedět u počítače, ale bohužel to vlastně jako jinak nešlo i skrze hlídání a tak dále, protože ve středu já jedu do Prahy zase k zubaři, takže potřebovala jsem si to všechno hodit na dnešek a vlastně od čtvrtka zase mám úplně kompletně až do neděle, až do dalších dnů Alexíka, takže dneska mi vyšlo hlídání, tak to je úděl toho, když se jako rozhodnete pracovat v uvozovkách na mateřský, prostě s malým dítětem, školka je samozřejmě zavřená. Takže to jsem jenom chtěla sdílet, že dneska to bude jako hodně pracovní. Uvidím vůbec, co zvládnu natáčet. Ale teď si jdu zacvičit, dala jsem si předtím jenom jogurt s oříškovým máslem. Samozřejmě to není úplně podle jako předpisu ideální předtréninkový jídlo, ale mě to prostě chutná, já to mám ráda. A dala jsem si samozřejmě už i kafe, protože jsem fakt stávala brzy a měla jsem dneska nějaký docela dost jako živý sny. Vím, že mě v noci i zbudili a že byly jako docela nic moc. Teď už si jenom tak jako pamatuju okrajově, o čem byly, protože ráno jsem si nezapisovala nic. Já si jdu zacvičit, vlastně se hrozně těším. Uvidím, koho tam potkám, no a tak já se zase ozvu.
Tak já se ozývám opět od stolu, ještě jsem se od něj nezvedla. Máme 3:30, já jsem ve 3 vlastně dokončila nějakou, jako nazývejme to, první fázi nějakého pracovního bloku, konzultací a tak dále. A dala jsem si sváču a teď zase sedím u počítače, protože za půl hodinky mám další coaching. No, ale napadlo mě, co bych s vámi tady mohla sdílet. Není to úplně jako z coachingu, je to vlastně z debaty s mojí bývalou klientkou, která se mi vlastně po čase ozvala na téma, že přesně měla teď náročný období, že je to, jak já tady často mluvím o tom konceptu zdravýho já, tak jakože je velmi hlasitý, že jí drží, že je to fajn, ale že se nějakým způsobem jako necítí dobře ve svém těle, že je si vědomá toho, že teď tam bylo prostě spoustu věcí jako státnice, závody a tak dále, prostě spoustu povinností, rodinných záležitostí, že jako se prostě necítí dobře v tom svém těle a že by ráda jako využila nějakou konzultaci se mnou, že bychom to mohli probrat. A já už jsem vlastně měla potřebu nějakým způsobem to opečovat už v té hlasové zprávě a napadlo mě, že bych vám to tady řekla. My si většinou všechno dáváme jako za svoji zodpovědnost, že my jsme odpovědní za cokoliv, co se nám děje a máme na sebe takový jako nároky, nebo já bych až řekla jako představy, že my uřídíme vlastně úplně všechno a pravda je taková, že to není pravda, když bych to řekla takhle jednoduše. A já jsem jí tam právě jako nabídla tu myšlenku, pojďme na to nekoukat tak, že co všechno jsem mohla udělat, abych se v tom těle cítila líp, ale pojďme se na to podívat. Divím se já tomu tělu, divím se já sama sobě, že se cítím tak, jak se cítím, že to nešlo podle plánu, když jsem zažívala takhle strašně stresový, náročný období, kdy neustále musela jsem něco posouvat, dokončovat, potvrzovat. Divím se vlastně, že v tomhletom období mi to nešlo, nehledě na to, že přesně vím, co jsou to principy zdravého talíře, jak se cítit dobře po stránce fyzický i psychický, jít na čerstvý vzduch. I když tohleto všechno vím, jak moc by mi to fungovalo, tak já jsem byla v období, kdy to doslova nešlo. Jo, takže když se na to přesně podíváme zase z pozice a jazykem té péče a ne toho kritizování, to se mohla udělat jinak, to se mohla udělat jinak, ale dáme tam prostor té laskavosti, kdy přesně se ptáme, nebo kdy nějakým způsobem jako hodnotíme. Divím se já sama sobě, že to vlastně jako nebylo tak ideální, jako v situaci, kdy bylo minimálně o 3 stresory míň, tak my tam vlastně vytváříme prostor k nějakému rezumé, k nějaký sebereflexi, no, vlastně se sama sobě nedivím. A co by mi teda mohlo udělat dobře? Jo, že vlastně přesně to netlačení a ta laskavost nám vytváří prostor na to zamyšlení, protože nad náma, často my samotný, nestojí jenom někdo s bičem a říká, no tak už děláš a to samozřejmě nás bude víc a víc uzavírat. Takže to jsem chtěla nabídnout jenom vám, i vám. Mě to vůbec nemluví a to je pondělí, z toho se picnu teda. Ale zkuste třeba, jestli hodnotíte, jestli jste v nějaký fázi hodnotící, zkuste se na to podívat tímhle jazykem, jestli třeba z toho nevzejde něco lepšího, než jenom další kritizování. No, ještě se musím pochlubit, co mi dneska jedna klientka řekla. My vlastně jsme v prvním měsícu coachingu, spolupráce a ona mi říká, Adel, já jsem si vás vlastně vybrala, protože vy jste taková normální. A já si říkám, to je ta nejkrásnější lichotka, kterou mi kdo kdy mohl dát. A vlastně jsem se to snažila nějak jako zase posunout jí zpátky. Ona mi právě jako říkala, že jsem jako normální, že ze mě jde jako nějakým způsobem klid a tak dále. Jako ne na základě konzultací, ale třeba na základě mýho obsahu. A já jí říkám, možná to je ten důvod, proč, protože byste si část toho klidu chtěla dopřát pro sebe. Tak to mi udělalo tak radost. No a že já si myslím, že já už vám dneska stejně nic kloudného neřeknu a zítra už úplně natáčet neplánuju. Takže že to tady společně ukončíme, ten vlog. Byl spíš takový jako povídací. Budu moc ráda zase, když mi dáte feedback do komentářů, pokud se vám tohle video líbilo, když mi dáte like, pokud se vám trošku víc líbilo, tak když mi napíšete něco do komentářů a pokud vás bavím, tak budu ráda, když mi dáte odběr na ten kanál, protože mi to dělá radost. Tečka. Tak jo, mějte se krásně a já se budu moc těšit u dalšího vlogu příští středu. Já vždycky něco s zubama se na to můžu